Někdy, když se v uspěchaném životě zastavíme, přepadnou nás otázky, jaké to zde bylo kdysi, před věky, než jsme byli my, kdy to vše kolem nás vznikalo, kdy vody omývaly jiné břehy, kdy hory nebyly takové a údolí byla jinde, kdy živí tvorové neměli dnešní podobu a člověk ještě nebyl. Kdo ví? V nejlepším případě se nám vybaví podivuhodná zákoutí živořící na nepřístupných místech naší planety. To je vše. Fantazie selhává, vědomostí se nedostává. Tušíme, nevíme. Donedávna mezi námi žil člověk, který celým generacím vtiskl představu o pravěku Země. Zasloužilý umělec Zdeněk Burian, malíř, ilustrátor, ušlechtilý člověk. Umění podřídil faktům, vědci pracně vynášených z hlubin věků. Poznání tříbil snahou proniknout do tajů života. Miloval přírodu a při každé příležitosti se k ní vracel. Maloval s netrpělivostí objevitele. Byl zajatcem své mimořádné fantazie. Maloval usilovně, snad z obavy, aby mu nevymizela z paměti detailně promyšlená kompozice. Přípravě věnoval veškeré zaujetí. Čas nebyl rozhodující. Až s naprostou jistotou věděl, pouštěl se do díla. Jeho celoživotní dílo před námi otevřelo okno poznání dávné minulosti. Bylo to tak opravdu? Kdo ví? Věrohodnost díla je tak podmanivá, že neváháme a rádi se necháváme unášet. Věříme. Vždyť dílo je tak vzrušující a tak dokonalé. Každý tah štětcem, každý výjev, každá kompozice jsou dlouze připravovány, promyšleny a hlavně ověřovány vědci z různých oborů, paleontologi, zoologi, geologi,
anatomy. Paleontologické rekonstrukci jej přivedl před půl stoletím profesor Augusta. Posledních 15 let pracoval převážně s doktorem Mazákem. Vy už jste si mistřem překreslil ty lebky, co jsem tady minule vám přinesl. No ano, ty samé velikosti, to musí být přesné. Tady potom jsou tuž pokus o znázornění té hlavy živé. No, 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 to vypadá zajímavě tohleto, opravdu. No. A ten černý pohled tady, kde je opravdu vidět krásně ta ten zvláštní tvar, ty nosní části, to je moc dobrý. Ano. Tam musí ovšem dát pozor na nos, na nozdry potom, na nos. Až ona to není šelma v pravém slova smyslu, že? Takže nemůžeme dělat nos takový, jako má třeba lev nebo tygr. Takovýhodle něco to by asi nešlo. Ne. Či spíš to, co jste si tady už naznačil. No tak to jsou první pokusy, že tady to vyšlo tak jaksi moc, tady ta hlava je mnohem lepší už. To bude hezký, tohle bude hezký. A pak ten krátký ocas a akorát s tou tlapkou bychom měli něco udělat, myslím. No jo, tak s tou jsem si nebyl jistý, vidím tam všude, ku příkladu tady. Tady je dost podobná, ale přece jenom ta pata je nad zemí, kdežto tady to leží v celku, celé na zemi, to takže je... to je tedy chyba. Ona to je taky trošičku chyba těch starých rekonstrukcí. Víte? Ono, když se to dřív před lety desetiletími stavělo, tak ještě přeci jenom nebylo tolik těch znalostí, tak někde tahle nedopatření jsou, ale to vyspravíte snadno potom, že se tady to protáhne trošičku a ty prsty zůstanou kratší. Že to bude taková víc jako šelmý tlapa. Že? Ano, ovšem na tom definitivně dobře. U toho stojícího by to bylo vidět. Tam to bude. No, to bude chtít tak jenom trošičku zkrátit ty prsty a bude to v pořádku, myslím. Své umění podřídil faktům, vědci pracně vynášených z hlubin věků. Základem je vždycky kostra, říkával. Není-li k dispozici u nás, je třeba ji podrobně prostudovat z knih a fotografií. Pak následuje řada skic, jejichž účelem je dostat kostru do takové pozice, v níž má být zvíře nakresleno. Potom je třeba kostru obalit svalstvem. K tomu je třeba si udělat dokonalou anatomickou představu nejen o tom, jak svalstvo vypadalo v klidu, ale i v pohybu. Aby zvíře nebo člověk byli živí, musí diváka přesvědčit, že byli schopni žít. Nesmí jim chybět nic, čím je příroda pro zachování života vybavila. A pak přijde nejtěžší otázka. Čím bylo svalstvo pokryto? Hladkou kůží, šupinami, srstí nebo pancířem? Opět přicházejí nové a nové konzultace svědci. Své umění podřídil faktům.
miloval přírodu a při každé příležitosti se k ní vracel. Svá poznání tříbil snahou proniknout do tajů života. Při zobrazování vycházel z přirozených povah jednotlivých zvířat. Studoval jejich pohyb, jejich reakce, jejich odpočinek, jejich život. Burianova umělecká i životní filozofie je postavena na hlubokém poznání přírody i člověka, na vysoce vytříbeném smyslu pro chápání přírodních jevů. Burianův cit, spojený s nevšední hloubkou znalostí, často předstihl vědecký výzkum. Nové objevy paleontologů celého světa daly zapravdu skromnému českému umělci, který na svých plátnech tvořil pravdivou podobu dávno zavátého života. Přední znalec Burianovy tvorby doktor Mazák o malíři napsal: prakticky všechny obrazy, které tvořil před 40 lety pro knihu Divy prasvěta, jsou dnes ve světle nových poznatků vědy plně použitelné, aby ilustrovali současná naučná díla. Je to výsledek poctivého studia odborných pramenů, k němuž přistupuje specifické vidění přírody, spojené s výjimečně vyvinutým citem pro tvar, biologickou funkci a účelnost. Toto vše pak činí z této oblasti Burianova díla světový unikát. Jeho romantismus musel nalézt odraz v tom, co vytvářel svým štětcem, perem, tuškou. Ve své tvorbě vycházel ze zbytků kosterního materiálu, z otisků listů v uhlí či stop v kameni, ale vytvářel hodnoty nové, svoje vidění pravěké přírody. Snad nejpřesnější hodnocení jeho díla je zakleto ve slovech imaginativní realismus. A skutečně té imaginativnosti bylo v jeho přístupu k realitě opravdu mnoho. Pravděpodobně se nezmýlíme, když řekneme, že lidé snad na celém světě vidí dnes pravěk jeho očima.
Avšak tématem nejoblíbenějším mu byl vždy člověk, pravěcí lidé. Věnoval jim desítky obrazů. Vášnivě je hájil proti všem, kteří je pohrdavě odsuzují mezi tupé tvory. Tvrdil, že museli být schopní a bystří, že my žijeme jen díky jejich neobyčejné tělesné zdatnosti, úžasné odolnosti proti zimě, nemocem, hladu. Kamenem a opáleným kusem dřeva museli čelit útokům nebezpečných šelem. Dejme teď zaznít hlasu mistra Buriana, který hovoří o svých obrazech. Je to poslední zvukový záznam pořízený krátce před umělcovou smrtí. No a tam právě zajímavé, že už tehdy se objevily první kány, takže i v té tmě těch hlubokých jeskyní byli schopni namalovat tak veliké obrazy a tak vysoko, že to je opravdu kunšt, dostat se do takové výše a teď zvládnout takové veliké zvíře těmi svými štětci. No to jste právě spodobnil, myslím, tady na té scéně z jeskyně Lascaux, že? No tak ta jeskyně Lascaux, to je opravdu úžasné. Tam se rozezná každý typ zvířete, každý teda ten tvor. A i barevně, ti lidé měli tedy určitě smysl pro barvu, protože to jsou skutečná malířská díla, kterým je těžko něco vytknout. Pravěké umění není vlastní jenom v západní Evropě. Teď i u nás máme lecos. No ovšem, u nás dokonce máme případy naprosto jedinečné na celém světě. Jako je ta takzvaná geometrická Venuše, to je přece dílo, kterému musel věnovat ten člověk ohromnou spoustu času. Ale kromě toho je to nerealistické zobrazení ženské postavy, ale je to dokonalá taková zvláštní stylizace. To vlastně rytina do slonoviny bychom mohli No říct. Ano, proto to byla těžká práce. No tak to je umělecké dílo, které se zas datuje téměř 30 000 let zpátky. Máme u nás i nálezy poněkud mladší, to je zas z oblasti Pálavských kopců, kde byla nalezena taky celá řada krásných uměleckých děl pravěku. No ano, tam žil nějaký kouzelník, trošku vzdálený od ostatních těch stanů a chyší, ve své vlastní chyši, a ten tedy dovedl vytvořit tak pěkné sošky, ku příkladu nosorožců, anebo medvědu, že dodnes prostě to musíme obdivovat, když člověk uváží, jaké primitivní nástroje sochařské měli k vytvoření takových zvířatek. Samozřejmě, že ti lovci měli veliké ztráty při boji s těmi různými většími tvory, takže není divu, že takový kouzelník vytvořil něco tak typického pro to tehdejší nazírání na život, že vytvořil tu slavnou Venuši. Je vidět, že tito lidé si cenili především toho, že ta žena, zdatná žena, která byla schopna opravdu rodit děti, že nahražovala kmenu ty ztráty, a které byly určitě během let velké. Tak já myslím, že takhle vznikl ten kult té Venuše, těch Venuší různých. Proto jsem na tomhle obraze namaloval tři typy žen. Tady je, řekněme, děvče 12-13 let, to je to normální postava. Uprostřed potom je žena, která už na svět přivedla několik zdatných potomků, které tak nutně ten kmen potřeboval. A je ta žena matka kmen. Ano, ano. Kromě toho tady potom ta třetí žena, to je žena tak středního věku, která tady je namalovaná jako zpracovatelka koží. Je pravda, to bylo taky velice nutné. No, ale hlavně tedy jsem klal důraz na to, aby se člověk, který žije tak v tak těžkých poměrech, mohl věnovat tak čistě umělecké náročné práci, že to musel být buď takovýhle stařec nebo člověk zmrzačený. Mezi takovým obrazem a obrazem vědeckým, kde záleží na každém opravdu snad centimetru nebo milimetru, tak to je právě ten rozdíl mezi tím obrazem druhým, jak je ten tvůrce té věstovnické Venuše. Je to člověk taky podle vlasu už tedy neschopen boje, čili zase se zabýval už něčím jiným než jenom bojem. Tady je vidět, jak vznikla ta věstovnická Venuše taky. No tak ono je to 11 cm ve skutečnosti, jenže tenhle obraz byl malovaný pro reprodukci, tedy pro zmenšení. Tak aby divák viděl, jak skutečně ta Venuše vypadala, tak jsem ji tady trošku zvětšil.
Jenom proto, aby potom v knize v reprodukci vypadala jaksi jasně. Dobře. Čili sledoval jste tady jakýsi pedagogický záměr? By se ano, to bylo potom u všech těch obrazů vědeckých. No tak je jasné, že ti lidé už svoje padlé druhy, a nebo případně ženy i děti, že je obřadně pohřbívali. To je jasné, protože ten případ z Veveřidlice v Brně to jasně prokazuje. Ten pohřbený lovec mamutu tam je oblečený a má dokonce ten i svůj náhrdelník. A poněvadž ti lidé mu kladli tady do toho hrobu i čerstvé maso, tak to vypadá tak, že věřili v nějaký posmrtný život. A proto snad ho tak pěkně vypravili, obložili těmi mamutími kly, které pak přiklili tou obrovskou mamutí lopatkou. Takže to byl fakticky už normální pohřeb, takové vlastně uctívání mrtvých. Takovéhle pohřbívání do země ovšem nebyl jediný způsob. No, jako na jednom obraze pohřbívají jednoho toho lovce do takové mírně prohloubené kamenné takové prohloubeniny. No a potom to tělo teprve přikrývali balvany a zajímavé je, že právě nad obličej toho ležícího člověka postavili něco, co se podobá bráně. Čili jednalo se jim zřejmě o to, aby obličej toho člověka nebyl poškozený, až bude celý pokrytý tím štěrkem a těmi kameny a tak dále. To jsou ovšem všechno moje domněnky. Ale takhle to bylo skutečně nalezeno. Nad tou hlavou ta brána kamenná je. Tento způsob pohřbu je znám z francouzského Manton stejně jako ještě jiný, který jste také spodobnil na svém obraze. No, to bylo opravdu trošku zvláštní způsob pohřbívání. Nevíme dobře, proč je pohřbívali jako skrčence, svázaného takhle do kozelce, přímo do ohniště, takže to je nový způsob spalování mrtvých. Ona v tom byla jistě i symbolika, jak se dnes vykládá, jednak teda spánku, věčného spánku, a potom v souvislosti s tím, že právě ci lidé hodně dbali na kult mateřství, tak se v tom vidí i vlastně obraz polohy lidského plodu v těle matky. No vidíte, to je zajímavé. To může být, něco na tom může být. To opravdu nevím, no ale tak se to nalezlo, tak jsem to musel namalovat. Takže pravěci lidé měli skutečně bohatý život a tvrdý život lovců a sběračů, bohatý život citový, který vedle umění a celé řady kultovních záležitostí nakonec vrcholil i těmi obřady pohřebními, že? Ano, to všechno je známo, jenomže jsem nedošel k těm dalším takovým věcem, jako ku příkladu, jak se dorozumívali a co by mě zvlášť zajímalo, jestli zpívali. To já myslím, že zpívali určitě. Zasloužilý umělec Zdeněk Burian zemřel náhle a nečekaně uprostřed rozdělané práce 1. července 1981. Bylo mu 76 roků. I když odešel, nelze hovořit o nedokončeném díle. Víc jak 1000 olejomaleb a stejný počet kvašů, temper a pastelů, 14 000 ilustrací pro 500 knih a 600 časopiseckých povídek, víc jak 1500 knižních obálek. To mluví samo za sebe. Celé toto bohatství půlstoleté tvůrčí práce je u nás v Československu, protože umělec Zdeněk Burian vždy říkal: všechno, co jsem namaloval, vznikalo tady. Dělal jsem to především pro naše lidi, pro naši mládež. Venku mohou mít reprodukce, kolik chtějí, ale originály zůstanou v mé vlasti.